Když jsme se v roce 2020 dostali zpátky do Čech, tak to dlouho vypadalo, že naše cestovatelské dny jsou sečtený. Můžete se s náma podívat, co se za ty roky všechno událo. Tak už jsme 3 měsíce zpátky v Čechách. Ve zkratce skončili jsme v Nepálu kvůli koronaviru v lockdownu, kdy se celá země uzavřela a nebylo možné se odtamtud jinak dostat než přes ambasádu s českým speciálem do Prahy. Tu další cestu, kterou jsme měli naplánovanou do Japonska, na Havaj a do Kanady na další working holiday, tak to jsme museli zrušit. Už jsme v Čechách půl roku, po trochu klidnějším létě přišla druhá vlna covidu a to znamená, že je všechno zase zavřený a nedá se toho moc dělat ani. Já se snažím najít si práci, jsem si kvůli tomu ustříhnul copánek. Nepamatuju si, když jej někdo zmáčkne. Dělej, jdeme ho zabít. Tak je to 9 měsíců, co jsme se vrátili do Čech. Já pracuji tam v tom baráku za mnou. Chodím takhle slušně oblečený. Covid jede pořád na plný obrátky. Tak už je to rok, co jsme přistáli v Praze a i když jsme si to tehdy ještě asi neuvědomovali, tak to znamenalo úplnou stopku a návrat tady do života v Čechách plnýma nohama. A v tom covidovém roce uplynulým, kdy jsme si mohli hory tak možná kreslit doma po zdech, tak jsme si museli zvyknout, že se spoustou věcí nemůžeme nic dělat. A tak jako tak musíme pokračovat v životě dál a uvidíme, co nám přinese. Dneska máme 24. prosince a máme tady krásný vánoční dárek. Zoínku. Zoí. No a teď jsme se rozhodli, že si zbalíme naše saky paky, vezmeme naše 2letý dítě a vyrazíme do světa ještě jednou. Jsem unavená, nespala jsem, protože ty jsi se vyspal a já jsem měla dítě na sobě, takže ne, nespala jsem.